Televize Slovácko pro vás připravila aktuality z Uherského Hradiště. Vítám vás u obrazovek a přeji pěkný den. Sobotní fotbalový zápas se Zbrojovkou Brno se hrál s dramatickou kulisou a i když řádění fanoušků nedosahovalo parametrů víkendové Ostravy, stadion sečetl škody v řádu desítek tisíc korun. Sobotní fotbalové utkání celku první FC Slovácko se Zbrojovkou Brno vyhodnotila uherskohradišťská policie jako rizikové a jak se později ukázalo, zcela oprávněně. Na hostující fanoušky čekali policisté už na vlakovém nádraží, odkud skupinky Brňanů vyprovázely pořádkové jednotky i členové antikonfliktního týmu až na stadion. K žádným výtržnostem cestou nedošlo. Poklidná atmosféra ale dlouho nevydržela. Už na začátku zápasu totiž museli zasahovat hasiči. Největší problém eskaloval v průběhu přestávky mezi poločasy, kdy fanoušci hostů kompletně zdemolovali sociální zařízení pod tribunou, následně vyrvali části mříží právě na tribuně, objevily se tam zápalná pyrotechnika, stejně jako zapálení dalších transparentů. Řádění fanoušků, kteří po sobě házeli i kusy zničené sanitární techniky, donutilo pořadatele, aby požádali o zákrok pořádkové policie, která atmosféru zase sklidnila. Po zápase pak policisté na základě kamerových záznamů zadrželi 7 lidí, podezřelých ze spáchání trestného činu výtržnictví a poškození cizí věci. Všichni ze zadržených byli opilí. K výtržnostem došlo ovšem také na tribuně domácích, kde domácí fanoušci napadli dva mladíky, kteří byli ovšem také fanoušky domácích. Jednalo se o nějaké vyřizování sporů. Tito pachatelé byli zadrženi. Dva muži museli být ošetřeni. Útočníkům za pokus ublížení na zdraví hrozí až 3letý trest vězení a zákaz návštěvy fotbalových zápasů na 10 let. Celková škoda na vybavení stadionu byla vyčíslena asi na 100 000 korun. V obřadní síni radnice se uskutečnilo slavnostní přijetí prvního letošního občánka města. Je to kluk Davídek, který přišel na svět 4. ledna. Přijetí v obřadní síni uherskohradišťské radnice je svým způsobem malé privilegium a toho se v pondělí dostalo prvnímu letošnímu občánkovi města Davídkovi Křivákovi, kterého samozřejmě při slavnostní události doprovázeli jeho rodiče i příbuzní. David přišel na svět 4. ledna letošního roku, vážil 3,30 kg a měřil 51 cm. Že se stane prvním občánkem města, jeho rodiče samozřejmě ani nenapadlo. První potomek jim ale zatím dělá jen sam. Radost. Je až moc hodný, všetci mě říkají, že málo plače právě, takže hodně má moc, no, je hodný, hodně hodný. Po mně, já jsem byla, když jsem byla malá, tak jsem byla, no, hodná. S prvenstvím samozřejmě souvisí i jiné výhody, než jen samotné přijetí na radnici, například dary, které město svému novému obyvateli věnuje. Je pravdou to, že my dáváme tak standardně, dáváme kromě těch normálních hraček a takových těchto drobností, tak dáváme 10 000 korun každým rokem. Určitě pro malého nabit, nebo potřebujeme podnájem, tak hledáme podnájem, tak budeme potřebovat na podnájem peníze, takže to se mě bude určitě hodit. Součástí přijetí byl samozřejmě podpis rodičů do pamětní knihy a také nezbytná fotografie se starostou města. A takovou památkou na první měsíce života se může pochlubit opravdu jen málo kdo. Agentura Pierrot zařadila do svého repertoáru novou hru. 17. března uvedla premiéru s názvem Tereza. V působivé One Woman Show se představuje mladá talentovaná herečka Barbora Vacková. Já vám vlastně nepovím, o čem ta hra je, pokořil tradiční novinářskou otázku autor nové inscenace uherskohradišťské umělecké agentury Pierrot Ivan Vacké. Už dlouhá léta v sobě nosil zdánlivě obyčejný námět, ze kterého se vyklubala skvělá One Woman Show s dcerou autora Barborou Vackovou v hlavní roli. Úplně v počátku tam ta dcera nefigurovala, ale čím více jsem se do toho textu vkládal nějakým způsobem, tak jsem si tam začínal čím dál víc představovat, takže víceméně se dá říct, že minimálně z 50% je to psané na tělo. Je to takový podkožní prožitek, jde to někde zevnitř. Jo? Ten příběh je reálný, nicméně to, co se odehrává, myslím si to podstatné, se odehrává na pozadí. Vaše jméno? Ano, vy už to máte ve schránce.
Role Terezy ve stejnojmenné hře se s radostí chopila 23letá Barbora Vacková, která je absolventkou Janáčkovy konzervatoře v Ostravě a 3 roky studovala také muzikálové herectví na JAMU v Brně. Její láskou je ale činohra. Konkrétně tady k té hře, k té Tereze, jsem se dostala vlastně na JAMU, protože ve 3. ročníku jsme měli dělat monodrama, což je hra jedné postavy. A tak jsme přemýšleli, jako co, a mně se nechtělo jít do nějakých jako Julii a Ofélii a tohle a dávat to nějak dohromady. No a tak taťka právě přišel s tím, že už má jako delší dobu, několik let napsaný příběh, tak mi ho dal přečíst a já jsem prostě řekla, že jo, že do toho chci jít, že se v tom jako vidím. Barbora oslovila svého strýce Davida Vackého s tím, že by byla ráda, kdyby se chopil režie. Divadelní rodina dala hlavy dohromady a teď má možnost přesvědčit publikum o tom, že dobrý kolektiv podává dobré výkony. I když režisér přiznává, že k předloze ani hlavní představitelce nemůže být úplně objektivní, spolupráci s Neteří Bárou přesto musel pochválit. Je to hrozně taková příjemná, intenzivní práce. Člověk na ní vidí, že má snahu pochopit všechny ty připomínky, nejenom po té technické stránce, ale opravdu si je zažít, což není úplně běžné a automatické. A právě to, jak se to vyvíjelo, jak jsme hledali ty drobné niance, s čím Bára přicházela, co si jak zpracovala, kam se to pak posouvalo, to mě na tom moc bavilo a já věřím, že se to potom ukáže právě i před těma divákama a že to na ně bude působit. A diváci se smáli a prožívali s Terezou všechny přešlapy všedních dní. Vynikající výkon mladé herečky Barbory Vackové, která si na svá bedra vzala těžký kus. Hodinovou One Woman Show, ve které nejenom hraje, ale i zpívá písničky Radúzy, můžou diváci na malé scéně Slováckého divadla zhlédnout 28. dubna. V dobrém jsme se sešli. Takový název dostalo společné vystoupení hradišského folklorního souboru Cifra a jeho hostů z Dambořic, kteří se předvedli v neděli na prknech Slováckého divadla. Oblíbený uherskohradišský folklorní soubor Cifra s cymbálovkou Ohnica se naposledy předvedli domácímu publiku ve speciálním vánočním představení a netrvalo dlouho a diváci se dočkali dalšího z premiérových pořadů, při němž ale Cifra spojila síly s folklorním souborem Salajka z Dambořic a cymbálovou muzikou Babí lom. V neděli odpoledne si tak diváci i tanečníci užívali v prostorách Slováckého divadla pořad V dobrém jsme se sešli. Člověk chce ukázat, že zaprvé to přátelství na prvním místě, to vlastně vzniklo, když bylo poprvé i s Kalinou nebo s Radošovem, ale potom i to, že ukázat soubor z jiné oblasti, kdy vlastně ti lidi dělají takový spíš ten nemoc stylizovaný folklor a že dělají trochu takový ten autentický. A to si myslím, že čím dál vzácnější a toho si já nejvíc vážím. Společná vystoupení přinášejí do zavedených choreografií a písní zase nový vítr a možná také trochu větší motivaci. V přímé konfrontaci na jednom jevišti je přeci jen potřeba se trochu posnažit, aby si člověk neudělal ostudu. V žádném případě ale nejde o soutěž nebo dokonce konkurenční boj. Na tom se soubory jednoznačně zhodnou. Dneska ty soubory, to je úplně jiná situace než před 20-30 lety, kdy opravdu byli konkurentními. Dneska opravdu každý soubor si jede spíš svoji linii a je to dobře, že si jede svoji linii. A takže dneska bych vůbec jako konkurenci nenazývala. Naopak každé takovéto vlastně setkání nebo přátelské setkání si myslím, že obě strany velmi obohacuje. Soutěž je v Dambořicích na festivalu, kdy pořádáme každý 2 roky soutěžní festival. Tak tam je taková trošičku soutěžní část, ale jinak jako je to takové prostě přátelské setkání. Dambořickou Salajku a domácí Cifru spojuje také osobnost Lenky Kraváčkové, která stíhá vytvářet choreografie pro oba soubory. Zrovna v neděli to ale neplatilo. Dneska jsme byli požádáni, my jsme tancovali pouze Hanácký Slovácko, to znamená oblast, z které pocházíme, takže dneska ani Lenka není autorkou ani jednoho choreografického nebo čísla vlastně jako choreografka. Kdo společné vystoupení nestihl, má šanci vidět je ještě 29. března v Dambořicích. V letošním roce už ale Cifra další premiéru nechystá. Po nabitém konci roku si tanečníci i muzika trochu oddychu určitě zaslouží. Uherskohradišská diakonie pořádá další ze svých proslavených kloboukových bálů. Kdo chce stylově uzavřít plesovou sezonu a přispět zároveň na dobrou věc, je určitě vítán.
Diakonie Českobratrské církve evangelické, která zajišťuje denní stacionář pro lidi s hlubokým mentálním nebo kombinovaným postižením, už tradičně uzavírá plesovou sezónu v Uherském Hradišti. A to nijak obyčejně, ale originálním kloboukovým bálem. Ten letošní se uskuteční už tuto sobotu, tedy 29. března od 19.30 v Redutě. Samozřejmě jsme opět pro naše příznivce a lidi, kteří chodí na tento ples většinou pravidelně uspořádali bohatý program. Bude taneční vystoupení, jako vždy bude velmi příjemná tombola a moderovat budou Karel Hofmann, principál Hofmanova divadla a Terezie Habartová. Oproti minulým letům jsme připravili pro naše návštěvníky jedno překvapení. Zvolíme si poprvé kloboukového krále. Co to bude, v tuto chvíli neprozradíme, na to, ať naši návštěvníci přijdou přímo na plese. Bal diakonie přitahuje své příznivce především příjemnou a pohodovou atmosférou. A zárukou dobré zábavy jsou i samotné kloboukové variace, na kterých se jejich nositelé mnohdy opravdu vyřádí. Pokrývka hlavy ale není v žádném případě povinná. Pokud někdo nemá rád klobouky, může přijít i bez, ale my říkáme našim návštěvníkům bálu, že si přejeme, aby v klobouku přišli, protože je to příjemné, je to stylové a samozřejmě to, že každý rok se tam objevují klobouky vlastní výroby, klobouky opravdu roztodivné, to je právě to příjemné a to, co odlišuje náš bál od ostatních plesů. Další odlišnost kloboukového bálu spočívá v tom, že výtěžek z celé akce, včetně tomboly, putuje ve prospěch lidí s handicapem. I letos veškerý výtěžek ze vstupného i z tomboly poputuje na podporu denního stacionáře Diakonie Uherské Hradiště a vstupenky na tento ples jsou stále k dispozici v Klubu kultury. Dnešní zprávy z Uherského Hradiště jsou u konce. Já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi na viděnou zase příště.